Zdravím lidi, já jsem Martin Rota. A já jsem Patrik Kořenář a tohle je Netpuls. What's it about? He believes that we could travel the universe instantaneously. So you fall to space. More likely wrinkle it. A Wrinkle in Time přichází s mezinárodním trailerem. Ale je skutečně mezinárodní, když nemá čínský titulky? Tenhle film by mohl sloužit jako příklad pro děti, co nemají dělat. Například, nechoďte portály s cizími lidmi. Hashtag MeToo. How about we go and find him? Let's go! Dad was right. It really is possible. This is my favorite planet in the entire galaxy. Jako prostředí mají pěkné, to musíme uznat. Originálnější vzhled by možná mohlo být už jenom v epizodě Ricka a Mortyho. Look at that thing right there. What the hell is that thing? You think you're gonna see that kind of thing at school? It defies all logic, that thing. Rozhodně jsou fascinující i ty Stridery z Morrowindu. Schválně, co bude dělat Bethesda? No! Už před lety byl vytvořen Google Cardboard. No a to z dálky pozorovalo Nintendo a řeklo si, podržte mi pivo. Nintendo tak přináší Nintendo Labo Switch, kde si z kartonu sestavíte vlastní příslušenství. Je to teda elegantní způsob, jak udělat levné řešení. Já si chci koupit toho robota. Cože, ono to stojí 1900? A člověk to musí chodit? Abychom byli fair, tak je tam hra a plastové příslušenství by bylo mnohem dražší. Tohle bude ještě zajímavý. No není to strašný, když vás pronásleduje drogovej kartel, DEA a vaše předchozí role, no to přesně se děje Harry Potterovi. Tento konflikt pak vidíme v Beast of Burden, kde Daniel Radcliffe stvárňuje pilota pašeráka. Vypadá to, že spolupracuje s DEA, ale když zjistí, že mu kartel unesl ženu, tak musí rychle odspolupracovat. They have them. Who doesn't? They took her. I would never have agreed to this. Zároveň k tomu ještě potká Predator drone a dochází mu palivo. Pro něj drama, pro mě normální úterý. Máme tu nový trailer na očekávanou hru Yakuza 6. A ten je zaměřený na možné minihry, které budou součástí gameplaye. Autoři evidentně viděli důraz na minihry v GTA 5 a řekli si, Hanzo, podrž mi sake. Yakuza 6 pak bude nabízet šipky, baseball, rybaření, randění a spousta dalších věcí, například tam budou i videohry. No prakticky po zahrání si Yakuza 6 už nemá smysl kupovat si žádnou jinou hru, protože Yakuza obsahuje i starání se o dítě. Herní filmy jsou ideální průsečík pro Netpuls. Dokáže Tomb Raider překonat prokletí herních filmů? Na to bohužel trailer neodpovídá. Klasicky si opakujeme už to, co jsme viděli v původním Lara Croft filmu. Že Lara je super úžasná a její otec měl tajemství. Hodně moc tajemství. Všude tajemství, zastrkaný v šuplíkách a tak. Byl to vlastně docela hajzl, protože vylezl doprostřed místa, kde většinou lidi umírají a chtěla, by ho Lara našla. That's right in the middle of the Devil's Sea. It'll be an adventure. Sakra, já teď vyrážím na Akonkagu a nesplodil jsem žádného potomka, který by mě měl zachránit za 10 let. Patriku? No! Japonská klasika Dynasty Warriors je tady s trailerem na svůj 9. díl, který se odehrává v Číně. Už jsem se dlouho s nikým nemlátil v Číně, takže tohle mi přinese veselé vzpomínky. Trailer nám zdůrazňuje hlavně jednu věc. Elektrická kytara se nikdy neměla dostat do Japonska.
cool. Vypadá to zábavně, to je pravda. Otázka je, jestli celý Dynasty Warriors nebudou obsažený ve formě minihry v Yakuza 6. No! Takže díky za sledování Netpulzu. A napište nám do komentářů, co na netu zaujalo vás. Zatím čau. Víte se. Nic tam nemá, dobrou písničku. Tak vám zaspíváme maličku. Něco z vlastního repertoáru. Bude to lepší než po staru.